Yeah, gotta aim for the top like, hello. Yeah, I can never doubt myself, I know better. All of you critics be acting like you know better. Blowing the smoke, but I know when the dust settles. Shit, I'm in my element, it's evident that there's levels to the game. All of those dark nights I got then, breaking my back to make it out, got me feeling like pain. I ain't never need your help, I know you wishing me well. A penny for your thoughts, but seeing no change. I snap for the sun like Diddy, the riches got a mad ass son, I'm like Billy. I ain't never switch up, whole team with me. Putting on for my city like O-A-G-Z. Set the pace as long as you finish. Consumers find a way inside your business. Babble if they try to dabble in it, and they hate the fact that they may have to witness. You tryna aim for the top like this, and you're in your element with a fire like this. And they hoping you fall and they praying you miss. But it's all in the risk, I got you with the switch, you know. I'm in the zone, give me the throne. One shot, that's all that you got. That's all that I know. Foot on the gas, 155 on the road. You could be a friend of me, an enemy. Keep that same old energy, cause I know I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element, ooh, yeah. Flow is like water, I'm forced through the fire, I'm feeling like gold. Gotta stay grounded, stay down to earth, following God, and you grinding, you do as you told. I don't work to make you like me, but I'm front and center, word to Spike Lee. And God came in a nick of time, they think I'm crazy, but I might be. Let's run it up, run it up, run it up. We beating the odds, just to sum it up. You know it's a rap, never waste lines, and I'm cutting the weight like a tummy tuck. That mean I'm about to give it out right now. You see what's coming down the line, I never pipe down. I give 100% of me, trying to stun on my enemies, and my element is crazy as that might sound. I'm in the zone. Úplně od začátku začnu, jo? Hezké pondělní odpoledne ze sídla Fatscher. Vítejte u dalšího ročníku Poháru svazu futsalu České republiky. Tentokrát začíná nová éra 2024. Ona už začala tedy mnohem dřív, začala přihláškami do této soutěže, do které se mohl přihlásit každý futsalový klub z České republiky. Přihlásilo se nám celkem 82 týmů, dva z nich jsou nasazené do čtvrtfinále celostátní části. To jsou finalisté z ročníku 2023, ale 80 týmů dnes budeme losovat do 6 regionálních skupin společně se 6 zajímavými hosty. Pojďme se ale na úvod dnešního programu podívat na to, jak vypadalo finále poháru 2023, ve kterém Inter Obal Plzeň. Brněnský Hlas ve svém premiérovém finále vydržel vzdorovat plzeňskému favoritovi do 9. minuty, pak si míč navedl na křižnou střelu Ondřej Vahala a proměnil úvodní tlak úřadujících mistrů ve vedení. Reprezentační golman se do statistik zapsal i při druhé brance, když o minutu a půl později přihrával přesně mířícímu kolegovi z národního týmu Michalu Holému. Úvodní dvě inkasované branky nutily Hlas k větší aktivitě na polovině soupeře, Brňanům ale chyběla přesnější kombinace. Po ztrátě Tomáše Poula vyřešil přečíslení 3-2 střelou na zadní tyč Francisco Mikuš. Ještě do přestávky inkasovali Jihomoravané i po čtvrté. Osvědčená kombinace s Michalem Holím přinesla Inter Obalu pohodlné vedení. Proti Plzni je to strašně těžký hrát, protože oni umí hrát i v pěti s golmanem, co se potvrdilo. Ondra Vahala vlastně dal první gól. Chtěli jsme dobře odbránit, prostě, aby nám i golmani trošku pomohli. A my pomohli jim, to se bohužel ani na jednu stranu nestalo. Dostali jsme některé branky laciny. Po čtvrté obdržené brance vystřídal Tomáš Galia brankáře. Václav Klímek udržel čisté konto do 26. minuty. Pak se Tomáš Vnuk osvědčil jako skvělý exekutor standardních situací. Z volného přímého kopu nejdříve zajistil Brnu nepopulárního Bůra. A následně z rohu s přispěním Periny zvýšil už na 6-0. Až za tohoto stavu se poprvé prosadili také Brňané. Tomáš Poul po Cupákově přihrávce trefil přesně ke vzdálenější tyči Vahalovy branky. Kromě špatného výsledku ale zanechal kaňku na výkonu Brna i jeho kapitán David Cupák, který si po faulu na Gabriela Rika a následné žluté kartě neodpustil nesportovní gesto vůči rozhodčímu a premiérové finále Hellasu nedohrál. No, taková mikulářská nadílka od Plzně, ale
My jsme věděli, kdo je favorit před utkáním a bohužel jsme to nezvládli. Chtěli jsme předvést dobrý výkon, tak aby jsme se za ně nemuseli stydět. Nakonec se stydím asi já nejvíc. Nabídnutou přesilovku Plzeň využila beze zbytku. Tomáš Vnuk přesnou ranou zkompletoval hat-trick. Na konečných 8-1 uzavřel 3 vteřiny před koncem Petr Kozár a odstartoval oslavy zisku historicky prvního pohárového triumfu pro Plzeň. Samozřejmě je to důležité, že se vyhrálo i takhle velkým výsledkem, že jsme se nekopali do poslední minuty, potom Hellas taky samozřejmě už odpadl druhou půli a my jsme přidali goly, takže já si myslím, že jsou všichni spokojení na naší straně samozřejmě. Tak kdo by nebyl rád, samozřejmě rozhodl náš nástup, 4 rychlé góly a pak už jsme ten zápas kontrolovali, prostřídali jsme všechny hráče, a takže samozřejmě byl to náš cíl a jsem strašně rád, že jsme ho splnili a že ten letošní rok 2023 jsme vyhráli všechno, co se dalo, jak základní čas, tak mistra ligy, tak pohár, takže ten rok 2023 je asi nejlepší v historii klubu. Tak to skončil ročník 2023 a my se s oběma týmy budeme těšit až ve čtvrtfinále celostátní části ročníku 2024. Jak jsem říkal, budeme losovat 6 regionálních skupin, začneme tou první. Pojďme se podívat na její účastníky. Je to jediná skupina, ve které je pouze 7 týmů, tedy tato skupina začne regionálním čtvrtfinále. Vidíte, že tam chybí právě Interobal Plzeň, který by doplnil tu osmičku, ale tím, že vyhrál pohár a je nasazen do další fáze, tak tam bude volný postup. Jeden tým z této sedmičky se tedy rovnou podívá už do regionálního semifinále. Máme tam z první futsal ligy Oxivo od Baník Chomutov, International FC Kadaň, další druholigové kluby, ale také z krajského přeboru. Tam vidíme Termity, Loket nad Ohří, tradičního účastníka poháru a také Herd Hradiště. Dámy a pánové, dovolte mi přivítat prvního hosta, kterým dnes vylosuje skupinu 1 a tím není nikdo jiný než vítězka poháru Svazu futsalu České republiky žen za tým Interobal Plzeň, Denisa Kabourková. Deniso, ahoj. Ahoj. Tak jaký byl ženský pohár z tvého pohledu? Vyhráli jste ho, myslím si, že poprvé, je to tak, nebo už jste ho jednou vyhráli? Ne, po druhé. Vlastně jsme obhajovali loňský titul, kde jsem já bohužel teda nebyla ze zdravotních důvodů, ale byla jsem ráda, že letos vlastně jsem to s holkama mohla zažít taky konečně. Takže pohár pro nás z začátku vypadal, že možná ani nedorazíme. Bohužel sníh nám to lehce překazil. Nastala i situace, kdy vlastně Jeseník z těchto důvodů nemohl dorazit, takže se celý ten pohár musel lehce překopat, ale forma každý s každým, myslím, že taky nebyla vůbec špatná a jeli jsme tam vlastně celou tu dálku právě kvůli tomu, že nechceme přijet domů s prázdnou. Takže jsme si a to tam, se povedlo. Takže jsme si tam pro ten titul jeli a to se podařilo, takže za nás úplně super. Takže to by gratulace k premiérovému titulu, abych se tady opravil správně. Jak jsi sledovala finále poháru mužů, protože váš Interobal ovládl i mužskou část, tak jak se ti ten zápas 8-1 líbil? Jo, koukala jsem, byla jsem na to připravena. Já jsem teda klukům samozřejmě věřila, že si myslím, že by to měli zvládnout úplně v pohodě, ale zápas se mi líbil, byl zajímavý, spousta zajímavých gólů, takže gól vlastně první úplně od gólmana, co dával, vlastně otevřel tu brankovou smršť, takže zápas za mě úplně super. Když jsi se dívala na regionální skupinu 1 poháru 2024, tak koho favorizuješ, kdo by mohl dokráčet do toho celostátního čtvrtfinále, vyhrát tu jedničku a uspět? Budou to ty prvoligové kluby nebo někdo z druhé ligy? No, já si myslím upřímně, že by to měl být asi jeden z těch prvoligových týmů, ale co jsem koukala, tak i Kladno vlastně se docela jako rozjelo, takže si myslím, že by taky mohlo potrápit. A zeptám se tě i na ženskou reprezentaci, když tě tady mám, protože na prvním kempu Tomáše Štveráka, nového trenéra, jsme tě neviděli. Tak první otázka, proč jsme tě neviděli a druhá, kdy tě zase uvidíme v reprezentaci? Tak s největší pravděpodobností to bylo, protože se trápím poslední dobou se zdravotními problémy. Takže jsme potom i po konzultaci vlastně s klubovým fyzioterapeutem usoudili, že tím, že to bylo vlastně soustředění, takže to asi nebudeme pokoušet a na soustředění jsem nakonec vůbec neodjela. Tak budeme se těšit určitě příště. Tvoje osudí je pouze pro nasazené celky, jich tam tedy
7 regionální skupiny 1 a já tě poprosím pořádně zamíchat a postupně vylosovat všech 7 týmů. Vy už grafice vidíte, losujeme vždycky domácí týmy od pozice 1 až 4. Poté k ním budeme losovat hostující týmy. Míčky si vezmu, děkuji. Takže první tým Hert Hradiště. Hert Hradiště, tým z krajského Přeboru. A pojďme losovat dál. Proti němu nastoupí FC Betis Kadaň. FC Betis Kadaň, druholigový celek, který naposledy ve druhé lize v pátek porazil Spartu 13-5. Uvidíme, jestli bude hrát doma. Pokud bychom vylosovali tým z nižší soutěže, tak se pořadatelství přehodí. To je základní pravidlo a princip poháru svazu futsalu. A domácí tým na pozici číslo 3. Termiti Loket. Termiti Loket. Také tým z krajského Přeboru, takže nic přehazovat nebudeme. Vylosovala si to výborně. A pojďme na hostující týmy, to, co bude určitě účastníky zajímat, s kým se v prvním regionálním čtvrtfinále skupiny 1 utkají. Máme tady International FC Kadaň. Kadaň pojede do Hradiště rozdávat radost a propagovat futsal z první ligy do krajského Přeboru. Kdo pojede do Kadaně? Do Kadaně pojede FC Jerigo Plzeň. Druholigové klání se zopakuje. Jerigo 1994 zamíří do Kadaně. Bude určitě zajímavý zápas. No a teď se rozhodne o tom, kdo si zahraje a kdo postoupí přímo. Další tady máme FK Kladno. FK Kladno. Tým s velkou historií, jak prvoligovou, tak druholigovou, si zahraje na palubovce Termitu Loket nad Ohří. A volný los čeká už pouze na jeden jediný tým. A to je Oxyvolt Baník Chomutov. Tak, v Chomutově jásají, je to první postupující do regionálního semifinále a příštího ročníku poháru. Denny, když se podíváš na ty dvojice, tak která tě nejvíc zaujala, na kterou ty osobně by se šla ráda podívat? Tak za mě určitě Jerigo a Kadaň. Jerigo a Kadaň. Bude to asi pravděpodobně nejvyrovnanější utkání. Uvidíme, zda se dočkáme nějakého překvapení. Já ti velice děkuji, že jsi byla prvním hostem a přeju ti, ať se ti futsalově daří. Děkuji. No a my za malou chvíli vylosujeme regionální skupinu číslo 2. Skupina 2 má 16 účastníků seřazených jak od nejvyšší soutěže, od první futsal ligy až po okresní Přebor. Je to nabitá skupina, takzvaná severočeská, spadá až od západu a po sever. Vidíme tam z FTZ Liberec, Olympic Mělník, Rapid Ústí nad Labem z druhé ligy, je tam zastoupeno Malibu a Tiradores. No, první divizní tým v osudí jsou Liberecké Gazely a dále jsou tam týmy z krajského Přeboru a z okresních Přeborů. Vidíte sami v grafice. No a pojďme přivítat hosta, který tuto skupinu vylosuje a tím není nikdo jiný než Karel Kruliš, člen výkonného výboru a předseda ligového grémia. Karle, vítej, ahoj. Ahoj Michale, dobrý den všem. Karle, máme tady nový pohár. Co jsi říkal na rozdělení všech 6 regionálních skupin a konkrétně i této, která se kdysi týkala i tvého klubu Démonů Česká Lípa? Tak já si myslím, že nový formát poháru, věřím tomu, že bude zdařilý a ty skupiny, jak jsou rozdělený do těch regionů, tak si myslím, že je to to nejlepší, co mohlo vzniknout a sami jsme se teď přesvědčili na půdě výkonného výboru, že vlastně to byla dobrá volba, že vlastně ty týmy se přihlásily a přihlásilo se jich opravdu hodně.
nemusíme to všichni honit na poslední chvíli, jestli nějaký pohár budeme hrát nebo ne. A takže za mě skvělá varianta, těším se na souboje a myslím si, že to vyvrcholení vlastně další naší soutěže, druhý nejvyšší soutěže, který máme po futsalize a druhý lize, jak západ, tak východ, a myslím si, že to bude určitě atraktivní a bude to pěkný. V České Lípě zůstali hráči FT Jokers Česká Lípa. Je to tým, který hraje krajský přebor. Znáš ty kluky, jakou mají šanci? Znám ty kluky, protože tým Jokers patří jednomu z našich hráčů, který působil v Démonech, a to je Michal Kulha, který si to vzal všechno na starosti a působil u nás ve druhé lize, nebo v podstatě už od divize. Zkusil si i první ligu nakouknout, ale samozřejmě výkonnostně to nebylo úplně na ligu, a pak se kluci rozhodli, udělali si svůj tým, a těším se na jejich boj s někým z vyšších pater a určitě se na ně půjdu podívat. Koho favorizuješ na vítěze regionální skupiny 2? Máme tam tři týmy z první ligy. Budou to oni? Bude to těžký, ale myslím si, že to můžou být oni. Ale sami i my, Démoni, jsme se vždycky přesvědčili, že tyhle ty zápasy jsou pro ty týmy z těch nižších soutěží hodně velký. Prostě pro ně je to velká motivace na to, aby ten tým z té první ligy porazili nebo dokázali je porazit. Nám se to povedlo několikrát v Liberci, na Gazelách, takže vím, o čem to je, a ten zápas prostě v Lavách, ty kluci, kteří hrajou první ligu, víceméně podcení, a pak se to na poslední chvíli vždycky honí a na těžko, ale uvidíme. Myslím si, že tam těch favoritů je dost, ta skupina je docela těžká, si myslím, takže uvidíme, kdo se z toho vyklube. Taky právě hraje roli určitě to domácí prostředí, kde týmy z nižších soutěží hrají doma. Tak chop se osudí, začneme červenými míčky, protože tato skupina je rozdělena na nenasazené týmy a nasazené týmy. Nenasazené jsou ty červené, ty budou hrát automaticky doma v prvním sloupci a losujeme od jedničky do osmičky. Takže první tým je Děčín NATO. Já ti jenom opravím, je to Děčín Nota. Jo, Nota, pardon. Ale NATO. Děčín Nota, ano. Třeba jiný neřekne tak jinak. Druhý tým je Bodlo Děčín. Bodlo Děčín, to už je správně. Třetí domácí tým. Třetí tým Pop Service Děčín. Opět Děčín, to má silné zastoupení. Já tě jenom pozastavím, ať doplníme grafiku. A máme to komplet. Třetí tým Pop Service Děčín. Tak, můžeme. Čtvrtý tým FC Sporting Mladá Boleslav. FC Sporting Mladá Boleslav je tým z okresního přeboru. Číslo 5 domácí tým. FFC Tygříci Ústí nad Labem. FFC Tygříci Ústí nad Labem, také tým z okresního přeboru. Uvidíme, jak se těmhle týmům z nejnižších pater našich soutěží bude dařit. Šestý tým, TJ Proboštov. TJ Proboštov hraje krajský přebor, ale díky bodovému zisku spadl do nenasazené části, takže bude hrát doma. FC Slovanka Korádo SV Děčín. Ty názvy těch klubů tě rozhodně nešetří, Karle, ale až na jeden si s tím poradíš velice dobře. A uvidíme osmý, poslední nenasazený tým skupiny 2. To je Slavoj Vrdy. To je Slavoj Vrdy. Vrby. Slavoj Vrdy je tým z Kutnohorska, ten já dobře znám. Bude hrát v Kutné Hoře. A pojďme losovat nasazené týmy, které si zahrají proti těmto nenasazeným. A jako první losuješ soupeře týmu Děčín Nota.
a mnou zmiňované Liberecké gazely. Divizní celek Liberecké gazely pojedou do Děčína. T je Oldřichov. Tým z krajského přeboru zamíří na půdu Bodla Děčín, tedy na tým, který hraje okresní přebor. FC Jokers Česká Lípa. Jokers Česká Lípa také zamíří do Děčína. Tým z krajského přeboru si zahraje proti Pop Servisu, který hraje okresní přebor, takže oba dva děčínské týmy mají šanci. FCNI Tiradores Ústí nad Labem. Tiradores Ústí nad Labem, druholigový tým, si udělá výlet do Mladé Boleslavy na Sporting. Takže první atraktivní soupeř pro tým z okresního přeboru. FC Rapid Ústí nad Labem. Ústecké derby, Tigříci proti Rapidu. Tak to bude zajímavé, oba dva kluby se jistě znají a nebudou muset nějak daleko cestovat v rámci regionálního osmifinále skupiny 2. FTZS Liberec. FTZS Liberec pojede na půdu Proboštova, takže krajský přebor hostí dalšího soupeře z první futsal ligy. Koho bude hostit Corrado SV Děčín? FC Malibu Mladá Boleslav. Druholigové Malibu, takže středočeši zamíří na Ústecko. A poslední tým pro úplnost, kdo pojede na tým Slavoj Vrdy, který hraje v Kutné Hoře? SK Olympic Mělník. Středočeský prvoligový Mělník, tak v Kutné Hoře se máme na co těšit. Karle, jaký ty zápas jsi vybral z tohoto osmifinále? Já myslím, že bych to měl nejblíž asi do toho Děčína. Do Děčína z Jokers pojedeš. Tak asi, no. Dobře, já se určitě těším na zápas Slavoj Vrdy Olympic Mělník, vzhledem k tomu, ale bude tam hodně zajímavých zápasů, třeba derby Ústí Tigříků s Rapidem. Karle, já ti děkuju za vylosování skupiny 2. Není za co. A za malou chvilku vylosujeme regionální skupinu 3. Regionální skupina 3 má nasledující složení. Je tam 15 celků, 7 nenasazených, 8 nasazených. A tím hlavním lákadlem je určitě v osudí Slavia Praha, prvoligový tým. Ale je tam i druholigová Sparta či Bohemka, známá sportovní jména. Nebo Arsenal Benešov, kterému se teď momentálně hodně daří ve druhé futsal lize Západ, co by nováčkovi. Ale jsou tam i týmy, které jsou z krajského přeboru, to je tedy nejnižší úroveň v této regionální skupině 3. No a hostem, který vylosuje skupinu 3, není nikdo jiný než předseda Svazu futsalu České republiky, pan Radek Lobo. Radku, ahoj. Ahoj, Michale, dobrý den. Radku, máme v poháru, který výkonný výbor pod tvým vedením se rozhodl změnit, tak máme 80 týmů a 2 nasazené. Co říkáš na ten počet? No, už tady Karel Gruliš zmínil, že to je, jako považujeme to za velký úspěch v prvním ročníku nového formátu poháru. Myslím si, že tak, jak i dnešní losování probíhá, tak se víc a víc naplňuje ta vize toho nového formátu. To znamená, aby si mohli ty týmy z okresu zahrát třeba s týmem z druhé nebo z první ligy. Myslím si, že už v těch prvních dvou skupinách vznikly docela zajímavé dvojice, které tu původní myšlenku naplňují. Takže určitě super, ale vyhodnotíme si to všechno až po skončení toho prvního ročníku. A uvidíme, jestli bude potřeba udělat nějaké změny, nebo jestli se to osvědčí natolik, že třeba v tom příštím roce bude těch týmů ještě víc přihlášených. Ve výkonném výboru jste zavedli vyšší prize money pro pohár 2024, celkem rozdělíte 130 000 korun. Co si od tohoto kroku slibuješ?
No, tak všechno se nedá koupit penězma, ale zase na druhou stranu jsme si říkali, že vzniknou těm klubům nějaký náklady, které bychom jim mohli částečně aspoň malou formou kompenzovat tím, že za vítězství v jednotlivých fázích poháru dáme nějakou víceméně symbolickou finanční částku. Takže je to jako forma jakéhosi poděkování a malinký kompenzace těch možná zvýšených nákladů pro některé kluby. Za malou chvíli vylosuješ regionální skupinu 3, ve které je pouze jeden prvoligový tým, tím je Slavia Praha. Je v tvých očích tím hlavním favoritem na postup do čtvrtfinále? Tak asi by měla být, když je to prvoligová Slavie, ale pohár je kouzelný v tom, že to může dopadnout jakkoliv a myslím si, že tam je dost týmů, který se budou snažit to tý Slavy znepříjemnit. To určitě. Tak já tě poprosím nejprve vylosovat prvních 8 neboli 7 červených míčků, to jsou ty nenasazené, losujeme opět od zhora od jedničky dolů. Na pozici číslo 8 je volný los, tedy volný postup do regionálního čtvrtfinále. Takže prvním vylosovaným je FC Sapa Praha. FC Sapa Praha, účastník letošního osmifinále. Druhým vylosovaným je Benfica Hranice. Benfica Hranice, tým z krajského Přeboru. Číslo. Třetím vylosovaným je SUD Světlá nad Sázavou. Světlá nad Sázavou hraje divizi. Tak je nenasazená v této části, protože tam máme spousty druholigových klubů. Dalším vylosovaným je první FC Color Griff Budweis. Color Griff Budweis, tým z Českých Budějovic na pozici číslo 4. Dalším jsou tenisáci Benešov. Benešov, benešovský klub, který hraje divizi, tak je na pozici číslo 5. Další je Texcolor České Budějovice. Šestka patří budějovickému týmu, který dokráčel do semifinále letošního poháru a málem postoupil i do finále. Byl hodně blízko proti Hellasu. A posledním pro pořádek ČAFC Praha Futsal. Pražský klub na pozici číslo 7. No a pojďme vylosovat tedy modré míčky nasazené týmy, kde to začne být už mnohem zajímavější, protože v osudí jsou pouze prvoligové a druholigové kluby, respektive jeden prvoligový a dva druholigové a všechny druholigové. Takže první je FC Boka Chotěboř. Chotěboř si udělá výlet do Prahy na Sapu. A uvidíme, kdo pojede do Hranice. Do Hranice pojede SK Slavie Praha. Slavia Praha pojede propagovat futsal do krajského Přeboru. Dalším vylosovaným je Absolut Černý Dub. Tým z vyšších pater druhé ligy Západ si zahraje ve Světlé nad Sázavou. Dalším vylosovaným je Arsenal Benešov. Arsenal Benešov, tým, který čeří vody na vršku druhé ligy Západ, pojede do Českých Budějovic na tým Color Griff. Další jsou Wizard DDM Praha 10. Tradiční druholigový klub Wizardi si zahrajou s tenisáky Benešov na jejich půdě. No, kdo bude mít černého koně této soutěže? Bohemians Praha 1905. Velice zajímavý souboj. Letošní semifinalista proti lídrovi druhé ligy Západ na jeho půdě. Sparta Praha. Sparta Praha zůstane v Praze a zahraje si s Čavkou. No a volný postup přísluší pouze jedinému týmu. Futsal klub Havlíčkův Brod. Kterému gratulujeme k postupu do regionálního čtvrtfinále. Tak, Radku, který z těch zápasů ty jsi osobně vybral a který se ti zamlouvá nejvíc? Já si asi, protože jezdím takhle po nižších soutěžích, tak asi se pojedu podívat na
Budweis proti Arsenalu Benešov, protože si myslím, že to by mohl být docela zajímavý zápas. A já jsem hodně zvědavý na zápas Texcolor Bohemka, protože to bude, bude to samý. Pěkně vyrovnaný souboj. Radku, děkuji ti velice, že jsi vylosoval regionální skupinu 3, no a my za malou chvíli vylosujeme regionální skupinu číslo 4. Regionální skupina číslo 4 má následující složení a buďme rádi, je kompletní, má 16 týmů. Jsou to východní Čechy, které byly hojně obsazené v rámci přihlášek. Máme tam jeden prvoligový klub futsalového hegemona s Chrudimi, ale s Chrudimi je tam i víc klubů. Přihlásili se například Spielmacher s Chrudim nebo týmy okolo Chrudimi. Máme tam i AC Hlinsko, Junior z Přelouč, Legia Hradec Králové a další. Takže bude to velice zajímavý sledovat, kdo se s kým utká o postup a kdo si vůbec zahraje s týmem, jako je FK Chrudim, který dlouho byl nasazován do celostátní části, protože buď pohár vyhrál, nebo byl v jeho finále. Letos se jim to nepodařilo a tak uvidíme jejich cestu regionální skupinou. No a tím hostem, který vylosuje regionální skupinu 4 východní Čechy, nemůže být nikdo jiný než desetinásobný držitel poháru Svazu futsalu České republiky, hráč s kořeny ve východu Čech, a to je Lukáš Rešetár. Lukáši, vítej, ahoj. Ahoj, Michale, dobrý den. Tak, dneska začíná reprezentační sraz, to víme, proto Lukáš dnes dorazil. Luky, vyhrál si 10 pohárů, my jsme se o tom bavili po úterním finále. Ten pohár byl pořád stejný, dnes tady máme nový pohár, tak v čem je podle tebe ten nový systém zajímavější a lepší? Tak já doufám, že to ukáže ten čas, ty následující ročníky, ale já to kvituju, protože samozřejmě, byť jsem ten pohár 10krát vyhrál, tak kolikrát se nám stalo, že jsme naráželi na stejný soupeře a možná i pro ty soupeře už to bylo takový demotivující. A teď očekávám větší zpestření. I ty menší kluby z těch nižších soutěží si myslím, že by mohly by pro ně být zajímavý hrát proti třeba ligovým nebo druholigovým týmům. A že to losování bude probíhat vlastně tak, že nebude každý rok, dejme tomu, ten stejný tým proti Chrudimi, ale že se i prostřídají ty týmy z nižší soutěže. A myslím si, že to bude velmi zajímavý, ale ukáže to až ten čas. Finalisté, vy a Hellas Brno, jste se dostali přímo do celostátního čtvrtfinále. S nadsázkou řečeno jste 3 zápasy od svého 11. poháru, nebo ty osobně od svého 11. poháru. Je to ta správná odměna pro ty finalisty? Tak je to takhle nastavený. Co si pamatuju ty ročníky zpátky, tak vždycky to tak nějak bylo, že ty finalisti začínali později. A je to asi ta odměna za ty výkony v tom poháru v předešlém ročníku. Ale věřím tomu, že zase třeba to finále příští rok bude jiný složení a zase třeba jiný týmy se probojou do toho čtvrtfinále přímo a naopak zase třeba ty finalisti z letoška třeba, nedoufám, že to bude Interobal, ale třeba Hellas si pak zase vyzkouší taky třeba tu cestu od tady těch regionálních soutěží. Regionální skupina 4, kterou budeš losovat, má plný počet 16 účastníků. Znáš tam ty některé týmy z východních Čech, nebo máš tam i třeba nějaké kamarády, kteří hrají? Jo, tak pokud se nebudeme bavit o Chrudimi, o prvoligové Chrudimi, tak co tam pro mě jsou zajímavé, třeba Šmoulové Slatiňany. Mm-hmm. Protože tam mám hodně kamarádů, vlastně i bývalých spoluhráčů, když jsem nastupoval ještě v divizním fotbalovém klubu ve Slatiňanech, takže tam ty kluky znám, hraje tam třeba i Tomáš Dostále, který dlouhou dobu hrál druhou ligu ve fotbalových Chrudimi. A potom třeba Spielmacher s Chrudim, to jsou třeba mladí kluci, to jsou vrstevníci vlastně mýho syna už, takže aha, to jsou až takhle mladí kluci, takže to jsou opravdu Spielmacheri, takže taky zajímavý soupeř, ale většina těch týmů, co tam je okolo toho Pardubicka, tak tam nastupujou vlastně protože se to hraje tak nějak přes zimu, ty soutěže, tak plno fotbalistů, to, co se tam pohybuje od divize až po ty nižší soutěže a řadu těch men tam znám. Bezva.
Tak já tě poprosím, chopce, o sudí červených míčků, můžeš mě pak podávat a vylosujeme nejprve nenasazené týmy od jedničky do osmičky na domácí pozici. Takže prvním bude FC Stera Pardubice. FC Stera Pardubice. Stera Pardubice z okresního Přeboru. Dalším týmem je FC Santus Dobruška. Santus Dobruška hraje krajský Přebor. A již mnou zmiňované Šmoulové Slatiňany. Šmoulové Slatiňany, to bude zajímavé sledovat, koho pak později vylosuješ. Dalším týmem jsou FC Mazáci Přelouč. Mazáci Přelouč, také tradiční futsalový klub. SK Fosp Řešetova Lhota. Řešetova Lhota, ano. To bude můj favorit. Skoro Řešetárova Lhota, uvidíme. Špílmacher Schrodim. Ano, Špílmacher Schrodim. Pozice číslo 6. Nyní domácí sedmičku bude mít. To je Dynamo Rosice. Dynamo Rosice, no a to je také tým z okresního Přeboru a na pozici číslo 8 pro úplnost bude FC Nasavrky. Ano, tým z okresního Přeboru. Tak, máme vylosovanou nenasazenou část a nyní tě poprosím modré míčky, tedy nasazené týmy, kde je i FK Chrudim. SK Zvoneček Stojice. Zvoneček Stojice je tým z divize. V osudí je mimochodem i jeden tým z krajského Přeboru, který si to zasloužil svým bodovým ziskem. Uvidíme, kdo ho bude mít. První FC Nejzbach Vysoké Mýto. Druholigové Vysoké Mýto zavítá do nedaleké Dobrušky. Tým, který pořádá tradiční letní turnaj ve futsalu, si tak zahraje s druholigovým klubem. AC Hlinsko. Nováček druhé futsal ligy Východ se střetne se Šmouly ze Slatiňan. FK Chrudim. FK Chrudim jede na palubovku Mazáků Přelouč, takže právě Mazáci jsou ti, kteří se zahrají proti historicky nejúspěšnějšímu klubu České republiky. Legia Hradec Králové. Divizní Legia hraje v Rešetově Lhotě. Koho přivítají Špílmacher s Chrudim? Starty Břečany nad Labem. Divizní Starty Břečany. Určitě zajímavý vyrovnaný souboj. Dynamo Rosice přivítají TFT Pardubice. Pardubické TFT, což je tým z krajského Přeboru, o kterém jsem mluvil. Díky svému bodovému zisku zůstal mezi nasazenými týmy. No a pro úplnost Junior z Přelouč FC. Junior z Přelouč FC, tým z divize, zamíří do Nasavrk. Tak, Lukáši, které utkání tebe zaujalo, které by si rád navštívil? Já bych určitě navštívil mnou zmiňované Šmoulové Slatiňany, protože tam si myslím, že by se mohlo jednat o vyrovnaný zápas, i když AC Hlinsko je druholigový účastník, tak věřím, že kvalita fotbalová bude i na straně Šmoulů. Pochopitelně musím zmínit i Chrudim, která jde do Přelouče. Myslím si, že pro Přelouč to bude velký svátek, že Chrudim přivítají a užijou si to. A potom jsem ještě zvědavý na zápas Špílmacheru Chrudim, kdy mladí kluci přivítají Starty Břečany. Zkušený tým. Zkušený tým, ale bude to souboj generací. Bezva. Lukáši, já ti děkuju
a přeju ti, ať si užiješ svůj poslední reprezentační sraz. Děkuju moc, naschledanou. No a my za malou chvíli se podíváme na to, nebo vylosujeme regionální skupinu 5, tady tu předposlední. Regionální skupina 5, tedy ta jihomoravská, má následující složení. Máme tam prvoligový tým Žabinští Vlci Brno, který je jediný, tři druholigové týmy Hodonín, Atraps a Vyškov. No a pak už tam jsou pouze týmy z krajského a okresního přeboru a tři týmy si vyslouží přímý postup do čtvrtfinále, protože v této osmifinálové skupině máme tři volné losy, je tam pouze 15 týmů. Takhle to vyšlo, uvidíme, kdo si užije přímý postup do čtvrtfinálové části. A myslím si, že pomalu jistě můžeme jít losovat. Takže dámy a pánové, mým pátým hostem tady ve studiu není nikdo jiný než předseda pohárové komise a také člen výkonného výboru Svazu futsalu České republiky Jarda Bílek. Jardo, vítej, ahoj. Ahoj Michale, hezký den všem příznivcům futsalu. Jardo, v osudí už jsme viděli Malibu, záměrně jsem ti ho nenechal losovat, aby bylo vše v pořádku. Tak co říkáš na los? Koho vám vylosoval? My jsme si přáli jet někam do Děčína, protože v Děčíně, co si pamatuju, tak jsme ještě nikdy nehráli, takže jsme chtěli nějakou novou destinaci, takže my jsme s losem spokojeni. Já si teď malinko přihřeju polívčičku, protože jsme společně my dva leželi nad tou mapou poháru Svazu futsalu České republiky, co by členové pohárové komise. Rozdělit 80 týmů byla trošku fuška, nicméně nejvíc nám dalo zabrat východní Čechy. Okomentoval bys to nějak? Z východních Čech se nám překvapivě přihlásilo hodně týmů, za což jsme byli samozřejmě strašně moc rádi. Takže některé týmy, které možná čekali, že budou v té východní skupině, jsme museli trošku odříznout, že jsme tam spolu nad tím leželi několik hodin a rozdělili jsme Českou republiku na 6 kantonů, jak po válce, ale nakonec si myslím, že se nám to podařilo velmi dobře. Těch 6 skupin vypadá na té mapě, že to asi líp rozdělit nešlo. Při nejhorší variantě losů, kdy jsme dávali k sobě vlastně nejdelší vzdálenosti těch dojezdů, tak vždycky nám to vyšlo po 2 hodiny. Zatím jsem podle toho losu to zatím na žádnou z těch nejhorších variant nevyšlo, takže si myslím, že snad všichni budou spokojení a já věřím, že ta forma, kterou jsme zvolili, bude ta optimální. Je v tvých očích 82 týmů hodně nebo málo pro první ročník nového formátu? Já myslím, že jsem spokojený. Když jsme přišli s tou novou variantou, tak sami jsme nevěděli, do čeho jdem. Vlastně každý zavádění změn sebou nese nějaký trošku porodní bolesti. Báli jsme se, jak možná bude ten nový systém přijatý. Taky jsme třeba čekali, že některý týmy třeba první rok počkají, jak to bude vypadat. Byl bych rád, kdyby těch týmů bylo víc, aby jsme měli všechny naplněný do 16, klidně i víc, mohli jsme losovat před kola, ale těch 82 si myslím, že na ten první ročník, na ten startovní je dobrý. Teď věřím, že ten systém jsme opravdu vybrali dobře a tenhle ročník ukáže, jestli to je správná cesta a pokud věříme, že ano, tak doufám, že do toho příštího ročníku se nám přihlásí ještě více týmů. Když se zdíval na tvou regionální skupinu 5, kde jsou účastníci převážně z Jihomoravského kraje, tak koho ty favorizuješ na postup, protože v tom Brně historicky vždycky bylo, každý rok postoupil někdo jiný, krásný bitvy, tím, že tam ještě teďka odpad možná největší favorit Hellas, tak ano. Se to otevřelo ještě víc. Vlastně je tam Žabinští Vlci z první ligy, pak tam je spousta druholigových Vlčáků, který budou Vlky nahánět. Tango, myslím, vede druhou ligu Východ, Atraps, další kvalitní tým, takže tam je to hodně otevřený, tam to budou, a věřím tomu, že všechny zápasy tam budou velmi kvalitní bitvy. Přesně tak. Všechno vlastně budou derby. Atraps posílil brazilské hráče, takže určitě také zajímavý účastník poháru 24. Poprosím tě tedy o první osudí nenasazených týmů, to jsou ty červené míčky, máme jich tam celkem 5. Vidíte od 1 do 5 v grafice a od 6 do 8 je to volný los a postup. Je to tvoje. Míčky si vezmu, děkuji. Takže na pozici 1 nenasazených FT Starobrno. FT Starobrno. Všechno to jsou týmy z okresního přeboru. Pablo Escobar Brno. Na
na pozici číslo 2. Pojďme vylosovat číslo 3. STŽ Brno. Do třetice Brno. Dynamo Čížovky Boskovice. Tento tým bude hrát na pozici číslo 4. Domácí utkání. No a na pět se máme posledního nenasazeného a tím je Orel Řečkovice. Také tým z městské části Brno. Tým, který dobře pracuje s mládeží a hraje i mistrovství U13, U15. Pojďme ale k modrému osudí, tedy nasazené týmy, kterých je samozřejmě 8. První liga, druhá liga, 3 týmy z krajského přeboru a 1 okresní přebor Blansko. Tak na pozici číslo 1 SK Amor Kloboučky Vyškov. Vyškovští futsalisté pojedou do nedalekého Brna na tým FT Starobrno. FC Atraps Brno. Brněnské derby Escobar Brno proti Atrapsu. Favorit je určitě tým z druhé ligy. Kdo pak si zahraje s STŽ Brno? Nasan Brno Nový Lískovec. Nasan Brno Nový Lískovec, tedy tým z krajského přeboru. Pro STŽ je to určitě hratelný soupeř. Šance postoupit dál, uvidíme, jaké to bude. FK Eliška Brno. Čížovky Boskovice proti FK Eliška Brno. Eliška je tým z krajského přeboru, takže také možná uvidíme vyrovnané utkání. FC Arsenal Brtnice. Tým z krajského přeboru zavítá do brněnské části Orel Řečkovice na páté utkání. A 3 postupující celky do regionálního čtvrtfinále losujeme právě teď. FFK Kobra Blansko. Kobra Blansko, první gratulace k postupu do čtvrtfinále regionální skupiny 5. Žabinští Vlci Brno. Žabinští Vlci Brno, určitě parta kolem Michala Lecla je ráda, že si v lednu a v únoru nezahraje až v té další části. No a FC Tango Hodonín. Vyšlo to i na Tango Hodonín, které postupuje přímo do čtvrtfinále. Tak, máme tu složení a Jardo, který zápas je nejzajímavější a ještě se tě zeptám, co říkáš na to, že jedni z největších favoritů postoupili přímo volným losem. Je to škoda, chtěli jsme je možná vidět na okresních polubovkách. Na druhou stranu aspoň to nabízí všech 5 zápasů hodně vyrovnaný souboj, si myslím. Atraps asi největším favoritem těch zápasů a zbytek budou vlastně všechno derby, takže tam se prostě kouzlo poháru projevilo naplno, může se stát cokoliv v těch zápasech. Dobrá, já ti děkuju za vylosování a přeju i samozřejmě Malibu, aby si pohár 2024 užilo co nejvíc. Já děkuju za pozvání a fanděte poháru. Přesně tak, děkuju. No a za malou chvíli vylosujeme regionální skupinu číslo 6, tedy tu poslední. Regionální skupina 6 má stejně jako 5 15 účastníků. Máme tam tým z první futsal ligy, kterým je SKUP Olomouc, 2 tradiční druholigové celky Baník Ostrava, Gama Spol Jeseník, pak 3 Vlčáky z divize Frýdek Místek, Vítkovice, Jakubčovice, no a zbytek jsou týmy z krajského přeboru a z okresního přeboru. 3 týmy z nasazených celků si užijí přímý postup do čtvrtfinále regionální skupiny 6. Já myslím, že můžeme
pomalu jistě losovat poslední skupinu a tím, kdo ji vylosuje, je nejlepší, historicky nejlepší futsalový střelec české reprezentace Michal Seidler. Michale, ahoj. Ahoj, Míšo. Dobrý den. Tak, na úvod se tě zeptám, na reprezentaci dneska máme sraz na poslední dva zápasy, tak jaká byla cesta z dalekého Polska? Tak, cesta byla jako vždycky dlouhá, ale já se tady vždycky rád těším, protože tady budeme s klukama a vlastně s celou partou, takže já jsem rád, že jsem tady. Sledoval jsi los předchozích regionálních skupin, tak bude tě lákat navštívit některý z těchto úvodních kol a úvodních zápasů? Určitě, když budu mít čas, tak tam na domácím prostředí vlastně hraje smíšené zboží, takže se budu chtít tam přijít podívat. Jak se hraje pohár v Polsku, kde ty teď momentálně působíš v rekordu Bielsko-Biela, tak jaký tam oni mají systém této soutěže? Tak je to tam tady touhle formou vlastně, že první ty dvě kola nebo to kolo se hraje regionálně, kde jsou nasazené týmy a nenasazené a pak vlastně už od toho osmi finále se to hraje tak, že se může hrát každý s každým. Koho favorizuješ na postup z regionální skupiny 6? Tak papíroví favoriti tam jsou jasní, tam je to Baník Ostrava, Jeseník a vlastně Olomouc. Ale jak už jsem teď byl na posledním zápase, kdy hrála vlastně Chachaři Ostrava, hrali ze Slaví Praha, byl to velmi dobrý zápas a myslím si, že budou takový černý favorit. No, něco jako Texcolor České Budějovice. Uvidíme, kam je nalosuješ. Takže poprosím tě vylosovat nejprve červené míčky, nenasazené týmy, máme jich tam 5. A... Tak, a tady toto nejde. Zkus od sebe. Nejde. Já ti pomůžu. Zapeklitý balónek. Tak, vem si papír. Kde tam bude? Já ti pomůžu. Je tam FC Kompromis Ostrava. FC Kompromis Ostrava, tým z krajského Přeboru. Udělal si jednu věc, že si to pořádně nezamíchal, tak teď můžeš ještě jednou pořádně zamíchat. Určitě se najdou tací, kteří by tě pak chtěli zpochybňovat. Tak míček si vezmu. Druhý je Dragons Nový Jičín. Dragons Nový Jičín. V Novém Jičíně máme 2 týmy, tak uvidíme, jestli půjdou proti sobě. Pojďme na další tým, že Dragons hraje okresní Přebor. Forza Zubří. Forza Zubří. Okresní Přebor. Italský název, tak uvidíme, jestli budou hrát i italský styl. FC Smíšené Fulnek 2003. Tvůj oblíbený tým. Přesně tak. Na pozici číslo 4, no a 5. První FC Chachaři Ostrava. Zmiňovaní Chachaři Ostrava 2007, tedy letošní čtvrtfinalista, který trápil pražskou Slávii. No a pojďme na nasazené týmy, které určí dvojce této osmifinálové regionální skupiny číslo 6. FC Baník Ostrava. Baník Ostrava si zahraje derby s Kompromisem pod Ostravu. Kdo si zahraje s Novým Jičínem z Dragony? AC Gamaspol Jeseník. Jeseník vyrazí do Nového Jičína. Tým z druhé ligy, který hraje momentálně na špici východní skupiny společně s Hodonínem. Barakuda Jakubčovice. Forza Zubří hostí Barakudu Jakubčovice, tým z divize. Koho přivítá Smíšené 2003 Fulnek? RIFC Dragons Nový Jičín. Drivers, Nový Jičín. Dragony už tam máme, ale Drivers Nový Jičín pojedou do Fulneku. No koho pak budou mít v letošní pohárové cestě Chachaři? SKUP Olomouc. Prvoligový tým SKUP Olomouc, to bude určitě atraktivní souboj. No a 3 týmy, kterým můžeme už nyní gratulovat postupu do regionálního čtvrtfinále skupiny 6. Tím prvním je Fénix Budišov nad Budišovkou.
Budišov nad Budišovkou, dobrý postup. Gratulujeme. Krajský přebor je dál. Myslím si, že možná by si rádi zahráli, ale zase jsou ve čtvrtfinále. Real top, Frýdek Místek. I Frýdek Místek, ambiciozní divizní tým, je již jistým čtvrtfinalistou a budeme holosovat na konci února. KFE, Roub Vítkovice. Roub Vítkovice, také tým z divize, si zajistil postup do čtvrtfinále. Michale, když vidíš osmifinálové dvojice, tak prozraď mi, který zápas tě zaujal nejvíce. Tak určitě mě zaujal nejvíc asi ten hned první, Kompromis Ostrava, FC Baník Ostrava, což si myslím, že bude velké derby. Znáš kluky z Kompromisu? Neznám, ale slyšel jsem, že tam hrajou mladí kluci, takže si myslím, že to bude mít náboj. Já osobně jsem zvědavý, jak se popasuje SKUP Olomouc na půdě Chacharu Ostrava, kteří hrají také zajímavý futsal a Slávy trápili hodně. No a to je vše. Regionální skupina číslo 6 je vylosovaná. Michale, já ti děkuju. Přeji ti, ať dáš gol nejen Španělsku, ale i Slovinsku. Děkuju. V následujících dvou zápasech. Pokud chcete vidět Michala a Lukáše naživu, kteří tu dnes byli, tak sledujte, doražte 20. prosince do Plzně. Od 18.30 hraje Česká republika se Slovinskem a bude to rozlučkový zápas pro kapitána Lukáše Rešetára. Michal, ještě jednou díky, a ať se ti daří. No a pojďme se podívat naposled na termínovou listinu poháru SFČR 2024. Regionální osmifinále se odehrají od 2. ledna do 26. února. Toto datum se týká skupiny 2, 3, 4, 5, 6. Regionální čtvrtfinále se hraje od 4. března do 28. dubna. Regionální čtvrtfinále budeme losovat na přelomu února a března. A regionální čtvrtfinále už nám rozehraje v tuto chvíli skupina 1. Ta už si může určovat data v rozmezí termínu. Momentálně tedy oslovíme všechny vylosované, aby nám nahlásili termíny a místa konání prvních zápasů nového formátu poháru 2024. Sledujte web futsal.cz, kde máme vše přehledně v sekci soutěže pohár SFČR. Najdete tam všechny termíny, rozlosování a tak dále. Vše, co je potřebné k této soutěži. Díky, že jste se dnes v pondělí odpoledne dívali na tento nový formát losování a uvidíme se zase na přelomu února a března při losování regionálních čtvrtfinále. Mějte se hezky a fanděte českému futsalu.